ملحمة. بابا تفهم. Pytaj. Zmęczyła, rozstrzelił ta zona. Debilové. Tady ti prostě nechali zabít zóně, ty vole. Dobrá hra, no. Tři kily, moje pohodě. Jeden, vole. No, vyhráli jsme, to je jasný. To je hlavní. Oni totiž nebyli spolu, co jsou spolu, oni spolu nebyli, vole. Jeden totiž zabil toho druhého a další toho posledního zabila ta zóna, že? Jsem tu. Ufo? Play určitě. Není play. No i ten jsem tady. Jdu pro piky. Jo jo. Tady nám rychle pro piky, takže hned jsem tu. Jsem tu. Můžu zapnout? Za mě jo. Počkej. A kurva. Není mlha, jo, to je škoda, vole. Když se mi docela osvědčil štyrkovej skoup, vole. Mosťáci do toho! Jesus bude, vole, mosťáci mizí ze scény. Mosťáci jsou tady a co mají rád majstery. Mosťáci.